Kež tam padal vzhůru, mráz tam lidi hřál, kdo spal ten byl vzhůru, pravdomluvný lhal. Myš honila kočky, z jablek rostl květ, v létě byly vločky, hořce chutnal med. Oheň hasil vodu, lva vystrašil zajíc, rád byl, kdo měl škodu, hlad měl, kdo jet krajíc. Popletené říši ešíř, sok je kos a kal je lak. Dálku zvážíš, vodu změříš, všechno je tam naopak. Thank you.
Tiše zdály, zvonek malý, cilili se rozstěnkali. Bílé vločky tancovaly, s jednou z nich si vítr hrál. Padala a vítr vál. V pověří si skotačila, jako pírko lehká drla, jako by křídla dal. Hlas malého zvonku tiše, cililink se rozsynkal. Rozpustila vločka z výše, padala a vítr vál. Padala a vítr vál. Tisíce jich umehlo, všude bylo krásně bílo, samé peří všich i vdál. Samé všude bylo krásně bílo, to necinkat nepřestal. Thank you.
banány a pomeranče, táhá se s tím od rána do večera. A když mu to skončí, jde, koupí si žvíkačku a žvíká. Co chcete, je to jeho jediná radost za pár haléřů. Ale všichni nejsou stejní. Jeden velbloud se rozhodne, že nebude utrácet za žvíkání a raději si ušetří na dovolenou. Čte na bednách se má zvláštní jména, cizí země, cizí města, tak si řekne. Proč bych se tam nepodíval? Tady nic není. Pár žvíkajících velbloudů a to je všechno. Koupí si tedy jízdenku a fotografický aparát a jede. Ale dá se říct, že by byl nějak nadšen. Považte, jde do nějaké veliké cizí restaurace a co nevidí. Všichni tam žvíkají a žvíkají. A velbloud je vyveden z míry a říká si. Ach já, velbloud, pro tohle jsem šetřil, kvůli tomuhle jsem si odříkal jedinou radost. A když se vrátí domů, koupuje si žvíkačku jako všichni velbloudi. Thank you.
bien. Enfin, je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai, où est ton papa? Yeah.
takže jako poslední číslo bych vám teda já ráda zaspívala. Jmenuji se Míša Jindinerová, teda máte to? A budu zpívat písničku Let It Go. Kterou si myslíte? Všichni si myslíte, že to bude tak. Vás připravovala na to vystoupení za trpělivost a
za to, že teda jste měli odvahu vystoupit před ostatními spolužáky nebo ostatními kamarády. Takže doufám, že se vám tady s náma líbilo, dávali hezké dopoledne a vydržte teda ještě chvilku, dostanete malý dárek a na závěr teda bude společná pohledka. A výtlady se budou po 3 metry dopředu, abyste něco viděli. Tak. A nebudete to být tak jednou písemně, protože každý představíte, že jaké jste škole, jak se jmenujete, a řeknete třeba, jakou technikou jste kreslili nebo malovali na obrázku. Nakreslil jsem hlavně držícího žárovku, které je putovní firmy.
Takže vy se nám představili všichni divaníci. Myslím si, že její díla jsou krásný, ale to určitě na se dokázala. Akorát by potřebovali víc času. Nevím, jak to, abyste asi přijet ráno, už 8 hodin, abyste stihli to dokončit. Tak doufám, že ty výtvory potom nějak si předáte, domluvíte se potom s tím učitelkou třeba Markovou, jak se potřeba potom naprotilo nebo poslalo do školy. Takže já bych teď pozvala ještě zbytek účastníků Pěčínské noty, festival Pěčínská nota, abyste přišli sami do kadru.